Ahoj přátelé, v prvé řadě bych se chtěl omluvit za svůj vyřvaný hlas, protože jsme oslavovali mistry světa, obrovský úspěch českého hokeje a taky České republiky. No a dneska se podíváme na to, co se stalo mezi tím ve světě MMA a speciál věnovaný Vlasto Čepo versus Matěj Peňáz. Tahle ta nepříjemná situace a nějaká nedohoda nakonec vyústila až v možný odchod Matěje Peňáze z oktagonu. Tak se pojďme podívat na průběh toho všeho, co se stalo během pár hodin. V sobotu přišlo ze strany Oktagonu oznámení, které si asi nikdo z nás nepřál. Patrick Kinsel se zranil a proto byl nucen odstoupit od své titulové obhajoby s Matějem Peňázem. Inspektor sám přiblížil, o jaké zranění se konkrétně jednalo. Ahoj, bohužel tohle nejsou úplně veselý zprávy. Kvůli zranění, potom následní infekci jsem bohužel nucen ze zápasu odstoupit. Mrzí mě to, na jeden jsem se těšil, historická akce, u který v Čechách nebudu, ale bohužel se nedá nic dělat. V aktuálním stavu nejsem schopnej jet přípravu na zápas, musím se soustředit na to, abych to ze sebe dostal a budu věřit, že budu brzy zpět. Za stavu vysoké zátěže by Patrik nebyl schopen za ně zastavit a tak za ně měl podle předchozí domluvy zaskočit Vlasto Čepo, což však znamenalo, že zápas nebude ani o pravoplatný titul, ani o titul dočasný, o čemž byly údajně obě strany předem informovány. Čepo se stává oficiálním náhradníkem pro titulový zápas Kinsel versus Peňáz. Ve variantě Kinsel versus Čepo by šlo o titulový zápas. Roky očekávaný duel Peňáz versus Čepo by byl bez titulu. Oznámení Oktagonu však odtajnilo, že Matěj Peňáz hodil do zápasu vidle, protože jeho jedinou podmínkou bylo, aby byl duel titulový, což však nebylo obsahem předchozí domluv. Patrik Kinsel je zraněn a nebude schopen nastoupit do zápasu na turnaj Oktagon 58 v Edenu. Měli jsme pro vás připravenou skvělou alternativu. Peňáz versus Čepo se ale bohužel konat nebude. Zatímco Čepo je do zápasu připraven nastoupit podle dohodnutých a oznámených podmínek, Matěj Peňáz tento zápas nakonec schodil ze stolu. Chtěl bojovat pouze o titul. Nyní aktivně hledáme náhradu tohoto zápasu. Budeme vás co nejdříve informovat. No a těchto pár věd rozjelo nekončící přestřelku názorů. Manny napokon tohoto příspěvku nahrál své první vyjádření k situaci, aby uvedl věci na pravou míru. Matěj Peňáz zmiňuje, že opravdu lpí na své prozatímní titulové šanci a bez této podmínky duel není ochoten podstoupit. Tak zdravím přátelé. Asi už jste všichni zaregistrovali informaci ohledně mého zápasu a ohledně toho, že se Patrik Kinsel zranil. Já sám za sebe můžu jenom říct, že když jsem se to dozvěděl, tak jsem měl jenom jednu podmínku a to je to, že chci zápasit o interim titul, když nemůžu zápasit o titul. A tady na tom jsem trval. Vlastně tady tu nabídku dostali oficiální náhradník Vlasto Čepo, který ale o interim titul zápasit nechtěl. Ten chtěl zápasit jenom 3x5. Tak já jsem tlačil na Oktagon, aby mi našli jiného soupeře, který by se mnou o interim titul zápasil, stejně tak, jak udělali například v prosinci. Vím o tom, že Oktagon oslovil spoustu jmén, například Kerim Engizem, Scott Esghem a zajímavý jména, ale nikdo tu nabídku nepřijal, nikdo nebyl na to ready zápasit. A tak z toho zešlo to, že já zápasit nebudu, mě to samozřejmě sere. Mrzí mě to, protože vlastně celou přípravu jsem odjel, jsem kvalitně připravený, ale věřím tomu, že svoji titulovou šanci dostanu už v dalším zápase a já si na tu šanci počkám a decid, bohužel, tohle to je život. Pod příspěvkem Oktagonu se objevil i komentář Lose Nekejty, který celou situaci nepochopil a ptal se, proč není tento duel titulový. Ale proč není souboj Peňáz versus Čepo o titul? Načež mu Matěj rychle odpověděl. Nikdo neví, byla to jediná věc, na které jsem trval. Pravoplatný nebo prozatímní titul. Mám v Oktagonu 9 výher. Akita svůj komentář uzavřel slovy. Zasloužíš si to. Ozval se však i David Zavada se svým bratrem, kteří nabídli, že by se mohl David poprat s Peňázem o prozatímní titul. Starší bratr Davida Martin napsal. Můj bratr David je připraven naskočit do boje jako náhrada pro Peňáze. A David Zavada dodal na 100%, prozatímní titul. Peňáz neváhal a okamžitě výzvu přijal. Jsem připravený. U slovenské strany přetekl pohár a k této nepříjemné peripetii se přidal i Vlasto Čepo, který fanouškům nabídnul vlastní verzi příběhu. Pojďme trošku k faktům a reálným věcem, ne klamstvům a výmyslům. Já mám smlouvu, která se podepsala a byly dohodnuté všechny strany černé na bílém, už dřívějška. Dne 15.5. to Oktagon oficiálně oznámil, takže my jsme byli domluveni už trošku dřív. A při snímku obrazovky preambuly kontraktu Čepo dodává. Ještě nahrávám video, ve kterém budou fakta a ukáže se, kdo celou kariéru v Oktagonu kalkuluje. Ví to i Novotný i jeho tým. Mimochodem, teď by měl poprvé v životě někoho z top 5. Smlouva zní,
Zde můžete video pozastavit a přečíst si znění kontraktu. Myslím, že víc není třeba. Řeč nebyla ani jednou o interim, protože Kincel není zraněný dlouhodobě, že by se musel vzdát titulu. Dále, Matěj, jestliže chceš být šampion, musíš přeze mě přejít bez problému a můžeš jít s Kinclem o titul. Já jsem to vzal s rizikem jen jednoho měsíce přípravy a měl jsem 2 měsíce plné přípravy jako náhradník zápasu Kincel versus Vavřiňák. A teď další 3 měsíce na Kincla. A v do té doby posledním příběhu reagoval Vlasto na to, že si peněz v komentářích domluvil zápas s Davidem, který by jen tak nechal Marka Mazucha na holičkách po plné přípravě. Tady se ukazuje charakter, že si chlapec v komentářích domluví zápas se Zavadou a všichni se z toho pokakají a budou skákat, jak si on dohodne nebo si myslí. Ani nemluví o tom, že Zavada má jít s Mazuchem, takže Mazuchova příprava a finance mohou padnout, protože se mu zruší zápas, aby s ním mohl jít on o prozatímní, protože se tak rozhodl. Míč se dostal opět na českou stranu a Manny odpovídá. To, že jedna strana podepíše smlouvu na zápas s podmínkami, o které druhá strana neví ani s nimi nesouhlasila, opravdu není moje chyba. Zápas s Čepem jsem odsouhlasil. Jediné, co jsem chtěl, aby to bylo o interim titul, což on odmítnul, přičemž kdybych se zranil já, tak by s Patrikem 5x5 minut o titul šel. Najít soupeře 14 dní do zápasu není takový problém. Všichni to viděli v prosinci, kdy nastala stejná situace a Čepovi našli pár dní před zápasem Vavřiňáka. Z 0 zápasy v oktagonu a šlo se o interim pás. Domyslete si to sami, jestli tohle jednání dává smysl a jestli se jedná spravedlivě. Čepo poukázal na údajnou další lež ze strany Matěje a opět nabízí rekapitulaci událostí, které vedly až k této neshodě. Další lež ve videu, že mu hledali náhradu na interim, ale nikdo nebyl ready 2 týdny do zápasu. Jak můžou hledat náhradu, když jediný podepsaný náhradník na ten zápas jsem já a já jsem připraven. Tak pojďme po pořádku, že o tom nevěděl a 15. května to je jasně oznámené na oficiálním Instagramu Octagon. Za druhé, nikde nezaznělo interim a není tam zásluha ani moje, ani jeho. Za třetí, já když jsem šel interim, tak jsem byl jednička váhy a Kincel šampion. Měl vážné zranění a nevědělo se, kdy bude schopný zápasit. Tak byl dočasný titul. Ty jsi 3, já 5. Tak jaký titul? Domyslete si sami. Mezitím na oficiálním účtu Octagonu vyšla další pozvánka, ve které Ondřej Novotný v krátkosti reagoval na to, co se momentálně děje. Kincel je zraněn, peněz proti Čepovi nakonec nenastoupí, jakkoliv ten zápas byl dohodnutý, vyhlášený, ale Matěj říká, nevěděl jsem, že to nebude o titul a tak ten zápas nechci. Jeho volba. V každém případě i tak ten turnaj je přespán fantastickými duely, my si to necháme zkazit, uvidíme, jestli ještě něco na kartu dohodíme, ale můžeme se těšit na ten největší, nejlepší a nejkrásnější turnaj, který jsme kdy spolu dali dohromady. Buďte u toho 8.6. Octagon 58. A mezi bojovníky intenzita neustále houstla, když Čepo připomenul Mannymu jeho první MMA prohru v kariéře a poukázal na to, proč jejich plánované zápasy nedopadly. Ještě jeden takový fakt, že nekalkuluje. Pamatujete si zápas Contendru, kde přišla realita, člověk mu necouvnul a uškrtil ho do minuty. Vrátil se do oktagonu a nechtěl jít po prohře se mnou, aby neriskoval, že se nedostane zpět na vítěznou vlnu. OK, bral jsem to. Pamatujete si, když si zlomil ruku a došel jako velká voda do klece v Bratislavě na Stardown, když jsem zápasil s Taburčánou, že on je můj další soupeř? A víte, co se pak stalo? Že se mnou nepůjde, protože je po těžkém zranění, což chápu, ale na rozťukání dostal Magnora. Já jsem v prosinci dostal bitku, měl jsem zlomený nos, ruku, otřes mozku. Co jsem udělal? Vzal jsem 2 nejlepší domácí zápasníky s 1měsíční přípravou, Kincla a Peňáze. Takže kdo tady lže? Peňáz pokračuje a vytasil na Čepa světové žebříčky a žebříčky Octagonu. Octagon žebříček, šampion, Patrik Kincl. První, Krištofič, z posledních 3 zápasů 2 prohry a Karlo se porazil v domluvené váze 88 kg. Dvojka, Kerim Engiček, má 2 zápasy v Octagonu s neznámým Argentincem a Horvátem. Trojka, já, 9 vítězství v Octagonu, 8 ukončení před limitem. Čtverka, Piotr Vavřiňák, 2 zápasy v Octagonu, porazil Čepa, prohrál s Patrikem. Pětka, Vlasto Čepo, 6 zápasů v Octagonu, 4 výhry a 2 prohry. Takže to, že jsem v Octagon žebříčku 3, pro mě opravdu nic neznamená. A když pak Čepo napíše, že já si nezaslouží mít o titul ani interim titul, přičemž on tu šanci dostal se skóre Octagonu 4-1 a s nikým žebříčku nezápasil, je potřeba si zamést před vlastním prahem. Já chtěl jen férové jednání a podmínky, které ostatní bez problému dostali. A ještě k tomu reality checku. Ano, já jsem prohrál v Dana White Contender Series. Čepo mezi tím prohrál se Střelčíkem a Santosem, které jsem oba v Octagonu ukončil v prvním kole. Já bojoval o to se dostat do UFC a Vlasto zápasil s Antonio Zovak, Miloš Kostič a td. V říjnu minulý rok měl zlomenou kost a přetrhané vazy v kotníku. Nemůže chodit a nemohl zápasit v Bratislavě. V prosinci už byl ready zápasit v Praze o titul. Aktuálně by s Patrikem Kinclem 5x5 šel o titul, ale se mnou 5x5 o interim titul nepůjde. Třeba že nabídku dostal. Moje postavení ve světovém žebříčku. Jeho postavení ve světovém žebříčku.
Člověk podle mě nemusí být extra blesk, aby mu nějaké věci došly. Takže všechno, co se o mě tady snaží psát, že jsem kalkul a tedy, jsou akorát úsměvný. Ondřej Novotný uspořádal speciální MMA letem světem, aby mohlo vysvětlit a nabídnout svůj úhel pohledu na věci, kterých se během 24 hodin stalo opravdu hodně. Začal tím, že chronologicky sesumíroval jednotlivá data, tak aby zapadala do pomyslné skládačky. 21.4. jsme oznámili duel Kincel versus Peňáz. Následně jsme 23.4. se domluvili s Vlastem a podepsali smlouvu na to, že bude náhradníkem tohoto zápasu. A tady se dostaneme k tomu, na co se mnozí ptají. Proč 3x5, proč 5x5? Kdo bude zajímavým náhradníkem, jakkoliv nemáme aktuálně vlastně jako úplně nejlepšího možného titulového náhradníka. Proč Vlasto Čepo mi dává smysl? Protože Vlasto Čepo měl slíbený zápas s Patrikem Kinclem. Připravoval se na něj. Připravil se na něj a byl v O2 aréně. Vzal extrémně těžkýho frajera. Týden, 10 dní předtím Piotr Vavřiňák, když se zraní Matěj, tak si Vlasto v mých očích pořád zaslouží vlastně ten slibovaný zápas s Kinclem. Je nejblíž ze žebříčku, kdo to může naplnit. Proč ale ne titulový nebo prozatímní titul? Protože Vlasto nechce jít, říká, s Kinclem o titul kousnu se. Prozatímní titul, což dává taky smysl, pro mě nic není, protože pak je tam zase stejně Kincel a nebudu tady prostě jako dělat s Peňázem prozatímní titul, protože on nešel nikdy z top 5, takže já s Peňázem mě stačí 3x5. To bylo 24.4., kdy jsme se dohodli s Čepem, podepsaná smlouva. V ten den, Patrik Kincel to ví, a manažer Matěje Peňáze to ví také a říká to Matějovi Peňázovi. A garantuje mi vlastně, že to ví. My to zveřejňujeme 15.5. Zveřejňujeme, že bude Kincel Čepo a zveřejňujeme podmínky toho zápasu, ke kterým nikdo nemá žádný připomínky. 20.5. večer mi Patrik definitivně říká, že je ze hry na základě svého posledního vyšetření. Mezitím v úterý jsme to chtěli zveřejnit. Na můj dotaz, jestli všichni jsou s tím v pohodě, mě dvakrát manažer Matěje Peňáze řekl, že nejdřív ne, pak ano, souhlasí s tím, nelíbí se mu to, ale souhlasí s tím. Pak 15 minut před zveřejněním mě volá Matěj Peňáz, že se mu to nelíbí, blablabla. Já mu říkám, hele kámo, to je jako, že se ti to nelíbí, je všechno krásný. Všechno je to domluvený, podepsaný a takhle prostě to bude. Ne, nebude, já půjdu jenom o interim titul. Říkám, no ale takhle prostě jako by nezněla dohoda a já se bavím s tvojím manažerem. A tvůj manažer to ví, řekl mi, že ty to víš, bavili jste se o tom, je to zveřejněný, vždycky všechno víš, vždycky všechno sleduješ a náhle prostě nikdo z tvýho týmu nějakým zázračným způsobem nesleduje tuhletu věc, o který všichni se baví. Zvláštní, ale dobře. Je to zápas, který vlastně všichni nějakým způsobem dlužíme těm fanouškům. A co mi to jako dá? Těžko se mi hledá odpověď na tuhletu otázku, protože mi přijde něco tak jasného, co ti dá tenhle ten zápas. Ne, Matěj prostě se zařekl, že ne. Otázka ohledně Davida Zavady, spolumajitele československé jedničky, mírně rozohnila. Tohle mi přijde jako jedna z nejprostších věcí. Takže ty jsi úplně v pohodě s tím, že Marek Mazuch zahodí svoji přípravu, kterou si oddřel na největší zápas své kariéry, na největším turnaji, a ty mu do toho vlítneš a začneš vyjmenovávat jména, se kterýma ty jako jsi ochotný jít. Ty budeš to určovat a ty zničíš frajerový zápas. A Zavadovi jsem řekl to samý. Takže ty jsi v pohodě s tím, že Mazucha prostě jako vynecháme. Příště to udělám tobě a příště, než takovýho něco začneš dělat, tak si uvědom, že bych mohl šáhnout do toho zápasu a tvoji přípravu. Jak by se ti líbilo, kdybych ti zavolal, hele, tak já si Mazucha beru proti Peňázovi, jo? A tebe nechám, vole, nazdar, připrav se někdy jindy, bez koruny. A na popud tohoto vysílání se opět ozval Matěj Peňáz, kterému se nelíbily některé věci, jež byly řečeny.
Za prvé, podle informací Čepo dostal dvě smlouvy a věděl již od 23.4., že bude náhradník na titulový zápas. Já dostal smlouvu pouze na zápas s Patrikem a až 8.5. jsem se telefonicky dozvěděl, že bude náhradník Čepo. O žádných dalších změnách jsem informace nedostal, ani jsem neobdržel žádnou jinou smlouvu. Nějak víc jsem to neřešil, protože v prosinci bylo automatické, že po zranění šampiona se našel náhradník a zápasilo se o interim titul. Za druhé, rozhodně jsem si sám přes sociální sítě žádného soupeře nehledal. Ale vzhledem k tomu, že mě již několikrát David Zavada vyzval, asi mu přišlo vhodné se o zápas o interim titul přihlásit, přestože měl už na jeden jiného soupeře. Pár minut poté nahrál další video, ve kterém nechal emoce stranou a uvedl, jak bylo celé vyjádření myšleno. Tak přátelé, já vám tady dávám ještě jedno video a to, abych to shrnul, že vlastně veškerý dnešní vyjádření a veškerý dnešní informace tak jsem je dával ven, ne abych poškozoval OKTAGON, nebo abych útočil na Ondru, nebo abych útočil na Čepa, nebo na kohokoliv jinýho, ale abych vám prostě dal informace, jak to celý bylo, jak tahle ta domluva a tyhle smlouvy fungovaly, jak jsme se domluvili, na čem jsme byli domluvení a co z toho nakonec vyplynulo a samozřejmě se to nakonec otočilo celé proti mně, ale pro mě to vlastně není nic novýho, minulý rok jsem zažil absolutně to samý, když byl ohlášen zápas na Bratislavu, já jsem měl sice poluxaci loktu, vůbec jsem netrénoval, nemohl jsem hejbat loktem, ale oznámil jsem můj zápas na Bratislavu a bylo to vlastně prezentovaný, takže já potom jsem z toho ustoupil kvůli zranění. Přitom já jsem byl zraněný celou dobu a nikdy jsem na to smlouvu nepodepsal, ani jsem to OKTAGONu nepotvrdil. Od začátku jsem říkal, že se to prostě nedá slíbit, kdy já se vrátím nebo kdy já se nevrátím do zápasu. Ale jak říkám, prostě se mi to nestalo poprvé, asi to není náhoda, že naše domluva úplně nefunguje tak, jak by měla. A vy si na to můžete udělat obrázek, jaký chcete. Samozřejmě mám tady miliony hejtů, mám tady milion zpráv a komentářů, jak mě podporujete a jak mě chápete, čeho si vážím a já doufám, že aspoň vám tyhle ty informace trošku otevřely oči a že vám to tak nějak ukázalo důvody, proč já jsem se rozhodl, jak jsem se rozhodl a proč celá situace skončila takto. Aby toho nebylo málo, s avizovaným vyjádřením přišel i slovenský běc se srbskými kořeny. Nabídnul Matějovi, že pokud s tím bude organizace souhlasit, tak přistoupí na veškeré jeho podmínky a hlásí, že po tomto již není cesty zpět. Přátelé, ahojte, týmto zdravím všetky fanúšikov OKTAGON MMA, Čechov a Slovákov. Tento víkend byl celkom rušný a dovolte mi, aby som sa k tomu vyjadril. Ja si myslím, že všetky fakty boli podložené čierne na bielom, že môžete si vytvoriť obraz sami. A čo sa týka toho interim zápasu 5x5, musíte pochopiť, že to vôbec nie je na mne a není to ani na Maťovi, že si zo dňa na deň zmyslí, že on chce zápasiť 5x5 o interim. Pochopte to, že ja som takú ponuku a možnosť nedostal. Ja som dostal zápas s Kinclom, keby sa zranil Matej, lebo je šampión, tak by sme museli ísť 5x5. A na peniaze som dostal ponuku zápasiť 3x5. Čiže to, že on sa rozhodne, že jeden deň povie, že dobre, bere to a potom o pár dní na to povedia, že on chce ísť o titul a chce ísť 5x5 a tak ďalej, tak to proste takto nefunguje. Ja by som chcel veľa vecí v živote a tiež to nejde podľa toho, ako si ja zmyslím. Pochopte, že to nie je na mne, keď vedenie a organizácia povie, že si to nezaslúžime, tak asi majú na to nejaký dôvod. Ja sám podľa seba si myslím, že si to nezaslúžim teraz, lebo som po prehre s Vavřiňákom, ktorého Kincl porazil. Mate ešte neporazil nikoho nejak lepšie umiestneného v rebríčku. Ale ako som hovoril, som ochotný, keď bude Palo a Ondro ochotný zmeniť tieto pravidlá z 3x5 na 5x5 a pridá tam ten dočasný opasok, ktorý ešte raz hovorím, ja som na ten zápas takú ponuku nedostal a nebolo to v záujme organizácií, zo dňa na deň to vykvitlo v záujme Matejovom. Ale kvôli fanúšikom by som sa cítil zle, keby sme toto zahodili pod koberec a proste nespravím taký výsmech tým ľuďom, ktorí sa na to tešia. Je to historicky prvýkrát zápas na štadióne futbalovom, možno sa to už neuskutoční nikdy. A pre mňa je to veľká škoda. Ja som srdciar, nie som špekulátor, nie som kalkulátor a ja beriem proste aj takéto výzvy. Tým som len chcel povedať, že už teraz inú možnosť Matej nemá,
dáva mu to, čo chce. Vyplakal si to, môžeme ísť 5x5. Prijal som Matejovi všetky požiadavky. Na všetko som pristal, už není cesty späť. 8.6. si to môžeme uzavrieť raz a navždy. Ja som na 5x5 ponuku nedostal, ani to nebolo v záujme organizácie, ale chceli zápas 3x5. Ale hovorím, keď Ondro a Palo povolia ísť o Interim, lebo peňa si tak žiada a ísť o 5x5, tak ja som pripravený. Příspěvek přidal společně s Ondřejem Novotným, který ještě doplnil pár slov. Vlasto Čepo opět jednou mění hru. Mrkněte se ať už ke mně na profil nebo k němu na jeho vyjádření a za malou chvíli k tomu přidáme vyjádření organizace. Tak uvidíme, kam to dospěje. Není konec, dokud není konec. Matěje Peňáze se tato poslední série slov dotkla a nečekaně oznámil, že bude chtít s OKTAGONem rozvázat stávající kontrakt. Komentář, který napsal pod video, jasně ukazuje, že se ho poslední okolnosti hodně dotkly. Veřejně někoho schodit a pomluvit, dát ven polopravdy a neúplné informace a pak očekávat, že budeme dál spolupracovat, že se budu tvářit, že to je v pohodě a dělat, že se to nestalo a budu prodávat spoustu pay-per-view jedním z nejzajímavějších zápasů na Československu a vydělám tak pro něj a organizaci spoustu peněz. Určitě ne. Díky moc. Tak co k tomuhle všemu mám říct? Myslíte si, že je to fakt náhoda? Že celý minulý týden se řeší můj zápas? Oktagon prostě za žádnou cenu mě nechce dát Interim. Vlasto se mnou nechce jít můj Interim. Nedává to smysl. Prostě to tak nebude. V pátek padne poslední slovo, řekne se ne, to nebude. Všechno se začne házet ven, veškeré informace. Oktagon ze mě udělá klasicky toho špatného, že já jsem ten, co si něco vymyslel. Ne, já jsem ten, co prostě nedostal správné informace, nedostal smlouvy, nebyl opět známený s tím, jak to bude, přitom druhá strana jasně byla. A nakonec se to celý otočí proti mně. Ondra vydá vyjádření, jaký dá, úplně proti mně. A nakonec ještě po mně budou chtít, abych já udělal jeden z nejsledovanějších zápasů na Edenu a prodal jim spoustu pay-per-view a lístků a udělal jim radost, že doručím jeden z nejsledovanějších zápasů na československé scéně. Já si to fakt nemyslím. Já nejsem dement. Vím, že tohle to nejsou náhody, že po tom všem se Vlasto rozmyslí a ten zápas chce. Prostě je jasný, co se teďka stane z mojí strany. Z mojí strany je cesta jenom jedna. Já budu chtít s Oktagonem rozvázat smlouvu a začít zápasit pro jinou organizaci. A tady není už cesty zpět. Už se ze mě tady udělal kreten dvakrát a teď se v tom Oktagon snaží pokračovat. A já na to nemám co říct. Prostě jenom, že už stačilo. A vidíme se někde jinde, na jiný platformě. A já svoje výkony budu dělat dál a svůj job budu dělat taky dál. A můj job je zápasit. Ne točit videa, ne se někomu zalíbit, ale zápasit. A chci k tomu férový jednání a to by mě asi tak stačilo. Takže to je celá moje odpověď tomuhle tomu všemu. Organizace musela nějak reagovat a tak vydala další text, který prozrazuje, jak tým Oktagonu pracuje na momentální vyostřené situaci. Hodně lidí se postavilo proti Peňázovi, ale například jeho týmový kolega Daniel Škvor se jej zastal. Sorry, ale Peňáz byl prostě v domnění, že jde 5x5. A to samozřejmě i za lepší peníze. Celkem chápu rozhořčení a ještě z něj dělají debila měněním příspěvků. A pod všemi příspěvky se spustila lavina komentářů a nekonečných diskuzí. Za komentář vašeho názoru dejte hashtag Team Čepo nebo Team Peňáz.
Ať je na první dobrou vidět, na čí jste straně. Ale tu práci, aby shrnul všechny události, co se staly od 17.4. až po současnost a přidal 10 krátkých textů na svůj Instagram. Nejpodstatnější však jsou dva poslední texty, ve kterých píše, proč se rozhodl ukončit své působení v OKTAGONu. 26.5. OKTAGON oznámí, že Patrik je zraněný a že já nechci zápasit s Čepem. Ondřej Novotný tyto informace potvrdí ve svém vysílání MMA letem světem a ještě přidá, že se chovám nevhodně a vymýšlím si. Na moji osobu se strhne obrovská lavina hejtu. Dostanu 1000 zpráv, že lžu, že jsem to jasně věděl, že Čepo ukázal smlouvu a že Novotný to řekl ve vysílání. Já se samozřejmě začnu obhajovat, protože věřím, že pravda je na mé straně a že tohle jednání nebylo vůbec férové a nedává to smysl. Ale tenhle shitstorm už nikdo nedokáže zastavit ani vrátit. 27.5. Volá mi trenér. Nakonec by to 5x5 minut o interim titul šlo. Já po brutální vlně hejtu, díky nepravdivým informacím, které o mě byly řečeny, po 2 dnech obhajování mé osoby, bych nakonec mohl být šťastný, že můžu zápasit pod organizací, kvůli které jsem již po druhé veřejně dostal miliony nadávek a rozšířila neúplné a nepravdivé informace. A nakonec tím pro ně udělal službu. Jeden z nejsledovanějších zápasů na československé scéně. Ale věřte mi, že já mám tohoto jednání a veškerého cirkusu dost. Já se k organizaci vždy choval slušně a plnil dané podmínky. Ale tímto, co se odehrálo poslední týden, si neumím představit, že bych se měl pod hlavičkou OKTAGONu představit a jak mi řekl Ondřej Novotný, vše hodit za hlavu. OKTAGON celou situaci uzavřel i na svém profilu, kde dali fanouškům zprávu o tom, že zápas nebude. Ani po páté to nevyšlo. Po jednání s oběma bojovníky nedošlo k potřebné dohodě všech 3 stran. Zápas Matěje Peňáze a Vlasta Čepa proto neproběhne. A Čepo se ještě omluvil fanouškům. Sorry fans, vidíme se 27. v Bratislavě. Tohle bylo pro dnešek vše. Díky moc, že to sledujete. Tohle bylo shrnutí aktuálního dění ve světě MMA. Pokud vám to nestačilo, podívejte se na nějaké další z našich videí. Nezapomeňte dát odběr a mějte se krásně. Ahoj.